Máte? Máte kurýra? Jo, jo. Kuzení kurýr. Dámy a pánové, vážení přátelé, děti, dovolte mi, abych vám za nás, za muzikanty, popřál krásný nastávající advent, poklidné Vánoce, strávené ve vašem rodinném kruhu, dětičkám mnoho krásných dárků, ať se zde třeba za rok opět sejdeme. Dámy a pánové, milé děti, blíží se čas, kdy bychom měli rozsvítit vánoční stromeček a těsně předtím, než ho společně rozsvítíme, bych ráda pozvala na pódium pana starostu magistra Milana Šnorka. Dobrý večer, dámy a pánové, drazí spoluobčané. Je mi potěšením opět po roce se s vámi vidět tady v předvánočním čase. Jsem moc rád, že tato tradice vznikla a že máme možnost vždycky před Vánoci nasát tu vánoční atmosféru, nasát případně i z nějakých dobrých předvánočních nápojů a zároveň si tak jakoby pomalu se tak připravit na ty nejkrásnější svátky, které v roce máme. Scházíme se zase na náměstí Míru. Doufám, že jste si všimli, že je krásnější než před rokem.
Jednak díky farnosti máme nádherně opravený kostel a samozřejmě i díky vám a sbírce, na kterou jste hojně přispívali, na kterou přispělo i město. Město zase opravilo fasády svých domů na náměstí, takže si myslím, že náměstí rozkvetlo do krásy. Chtěl bych vám všem popřát hodně štěstí, zdraví do nového roku, krásné klidné Vánoce a štědré samozřejmě především pro děti. Předám teď mikrofon paní Račkové, aby nás provedla tou chvilkou do rozsvícení vánočního stromu. Já děkuju panu magistru Milanu Šnorkovi za jeho přání vám. Musím říct, že i já mám pro vás velké vánoční přání, nejenom sama za sebe, ale i za své kolegy. V adventním čase je důležité se zastavit a porozjímat a přemýšlet o tom, jaké je... Wow! To bylo nějaký rychlý, to nebylo plánovaný tohle. Tak to mě přerušilo můj proslov. Takže, protože se nám rozsvítil stromeček, tak tomu Ježíškovi, který nám ten stromeček rozsvítil, teď musíme všichni pořádně zazvonit. Takže zazvoníme z Ježíškovi. Všichni, zazvoňte. Bylo to dneska mnohem rychlejší, než mělo. Takže ještě k tomu mému přání. Přeji vám, aby ten adventní čas byl pro vás co nejklidnější, nejpokojnější a vánoční čas byl požehnaný. Nezapomeňte, že největším darem pro vás, pro všechny, nejsou fyzické dárky pod stromečkem, ale láska a pevné zdraví. Ať máte té lásky kolem vás i ve vás co nejvíce. Přeji vám, aby ten advent byl pro vás krásný, pro všechny. Zacinkala Madlenka.